areálu noclehárny v Michli očkovalo a čipovalo Centrum sociálních služeb psy patřící lidem bez domova. Dneska uskutečnilo další bezplatné očkování a čipování psů lidí bez domova. Čím se zaměřujeme na ochranu jak lidí bez domova, jejich psů, tak zároveň občanů v hlavním městě Praze, protože všichni psi budou zaregistrováni, očipováni a očkováni proti vzteklině a infekčním chorobám. Očkujeme proti vzteklině, protože ta je povinná. Používám vakcínu, která je na 3 roky. No a pak jim ještě navíc dáváme infekční nemoci, takže psínku, hepatitidu, parvovirózu, protože to jsou nemoci, které jsou nebezpečné pro ty pejsky zase. I když se jedná o psy lidí bez domova, jsou podle veterinářky většinou ve výborném zdravotním stavu. Čipy, které psi dostanou, pomůžou při jejich zatoulání, mají ale i řadu jiných výhod. Já je čipuju, protože aspoň budeme vědět, jaký pes dostal jaké očkování. Já se můžu podívat do naší databáze a říct, tenhle pejsek byl očkovaný tenhle den minulý rok nebo předminulý rok. A navíc v Praze je čipování povinné od 5 roku věku, takže pro ně je to vlastně super, že my jim je načipujeme a zároveň víme, proti čemu jsou očkovaní. K michalské noclehárně přišly na 20 lidí bez domova se svými mazlíčky. Zájem o očkování mezi nimi stoupá. Dnes probíhá 6. akce bezplatného čipování a očkování psů lidí bez domova a s každou další akcí máme čím dál více zájemců. Opravdu už se to rozneslo mezi komunitou lidí bez domova. To očkování je pro ně poměrně drahé, takže pro ně je to velká pomoc, když něco takového zorganizujeme a i dneska nám to několikrát řekli, jak jsou nadšení a jsou šťastní, že to děláme, takže mě tohle to na tom hrozně baví. Centrum sociálních služeb Praha bude s očkováním a čipováním psů pokračovat i nadále. Lukáš Kubát, Televize Praha.